Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, pane Neurale. Jak se dnes máte? Ale tak znáte to pořád v jednom kole. Co vás sem přivádí? Paní doktorko, dnes jsem vám donesl ukázat nejlepší polymerační lampu na trhu. Nevím, jestli potřebujeme. Já myslím, že tato se vám určitě bude líbit. Já jsem ještě nedržela, pane Neurale. Vůbec nic se neděje. Nebojte se, ta je absolutně nerozbitná. Můžu vás o tom přesvědčit? Máte tady někde zásuvku? Tady máme zásuvku. No, jestli se jí něco stalo. Já myslím, že se hnedka o tom můžeme přesvědčit. Podívejte. Svítí? Naštěstí. Ukažte mi to. Tělo je zhotoveno z jednoho kusu monobloku z vysoce jakostní slitiny leteckého hliníku, zvyšuje odolnost při pádu a nárazu a zajišťuje vynikající odvod tepla. Povrch je potažen povlakem o tvrdosti safíru, čím zvyšuje odolnost proti poškrábání. Teflonová vrstva umožňuje snadné čištění a chrání proti vlhkosti. Polymerační čočky o průměru 9,6 mm stvrzeného skla jsou vysoce odolné proti poškrábání. Snadno z nich odstraníte nalepený kompozit nebo jiný materiál. Lehká, ergonomická, dobře ovladatelná, spolehlivá. Extrémně nízká váha, kabelová jen 116 gramů, bezdrátová 170 gramů. Lze ji umístit do držáku turbínek na křesle. Zvyšuje komfort pacienta při polymeraci, zajišťuje výborný přístup i do malých úst. Nepřehřívá se při práci, nevypíná z důvodu přehřátí.